Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa na Football and Tradition TV. Dneska se podíváme, jak by Neymar pasoval do Premier League, tak se pohodně usaďte a jdeme na to. Ještě než tady ale začnete křičet, ej Prážo, vždyť neděláš přestupový spekulace, jak to, že mluvíš o přestupu, když tam ještě není, tak v klidu, v klidu, v klidu. Pěkně se hoďte do chillu a my totiž nejdeme spekulovat, kam Neymar půjde, ale celý to vychází z jeho tvrzení, kdy on sám řekl, že by si chtěl jednou zahrát v Premier League. Zároveň se letos taky změnila pozice Neymara, který už nenastupuje na křídle, o čemž natáčel video Vilko, který vlastně vysvětloval, že Neymar teďka hraje na postu ofenzivního záložníka víc uprostřed hřiště, takže odkaz na tohle video máš v popisku, tak se na ní určitě taky mrkni. V dnešním videu uvidíte, proč Neymar uvažuje o přestupu do Premier League, řekneme si, jestli by se v Anglii prosadil, řekneme si, jak by pasoval do sestav všech top 6 týmů a v závěru si prozradíme i okolnosti, za kterých by ho Paříž mohla pustit. Jak jsem říkal na začátku, důvod, proč tohle video vzniklo, bylo tvrzení Neymara, ve kterém řekl: je to velká liga, jedna z největších. Nevíme, co se stane zítra, ale dle mého názoru si každý skvělý fotbalista jednoho dne musí zahrát v Premier League. Ve zkratce prostě Neymar řekl, že chce do Premier League. Samozřejmě nemohl to říct takhle otevřeně, jak jsem to teďka řekl já. Snažil se to zaobalit do klasických frází, ale realita je taková, že pokud o odchodu nepřemýšlíte, tak nic takového vůbec nenaznačíte a ani to neřeknete, protože všichni fotbalisti moc dobře vědí, že cokoliv řeknou, se může hodně rychle otočit proti nim a novináři to začnou okamžitě řešit. A v dnešní době sociálních médií je absolutně jasný, že Neymar cokoliv něco podobného řekne, automaticky to bude absolutně všude, bude to prostě plný internet. První, co se okamžitě začalo řešit, tak byly komentáře plný toho, že mu v Premier League zlámou nohy, že bude víc zraněný, než bude hrát a... Ale no tak lidi, to jsme opravdu tak jednoduchý, že potřebujeme papuškovat pořád dokola ten jeden názor, že Premier League je fyzicky náročnější. OK, Premier League je fyzicky náročnější než jiný soutěže, je více kontaktní, to bez zesporu, ale není tam zase takový rozdíl mezi ostatními soutěži, jaký byl prostě, dejme tomu, v 80. letech. Neřeknu, kdyby šel do druhé anglické ligy, tam je to pořád extrémně fyzicky náročný, ale stačí se podívat, jací hráči jsou v Premier League. David Silva, Özil, Aguero, Jesus, Bernardo Silva, Hazard, Willian, Salah, Eriksen, Jorginho a určitě spoustu dalších hráčů, kteří ani náhodou nevynikají tým, že by byli síloví, nebo že by to byly silový typy hráčů. Naopak tým, který v posledních dvou letech dominuje Premier League, je složený z borců, kteří jsou naprostým opakem silového fotbalu. Samozřejmě mluvím o Manchesteru City a prostě především hráči jako jsou Bernardo Silva nebo David Silva, tak to jsou přesně typy hráčů, který, nebo Mahrez, tak to jsou přesně typy hráčů, který jsou to prostě hubený borci a ani náhodou jim nikdo neláme nohy. Nebo snad chcete příklad hubenýho Ronalda, když ničil Premier League, a to bylo dávno předtím, než se z něj stala hora svalů. Navíc před mnoha lety, kdy byla Premier League mnohem víc fyzicky náročná, než je dnes, protože dneska už se ty ligy... No, jsou hrozně podobný a jsou tam minimální rozdíly. Neymar je prostě top hráč. Ať se to některým líbí nebo ne, tak jeho čísla mluví sama za sebe. Sice nepatří k těm nejoblíbenějším hráčům, protože často simuluje a faulům zbytečně přidává, ale dlouhodobě ukazuje top výkonnost, takže by se v Premier League určitě prosadil. Otázka je ale v jakém klubu. Nebudu tady spekulovat, kam nakonec půjde, protože to ve finále neví ani sám Neymar, takže to přirozeně nemůžu vědět ani já. Podíváme se ale, jak by Neymar pasoval do všech top 6 týmů v Premier League. Co se týče Liverpoolu, tak si nemyslím, že by bylo rozumný narušovat jejich tříčlennou zálohu, protože by to rozbilo systém Kloppa, takže bych Neymara poslal na pozici falešné devítky místo Firmino. Jo, prostě u toho Salah, Neymar, Mané by mohl být hodně zajímavý a je to trošku něco jiného. Liverpool ho nějak extra nepotřebuje, protože Firmino je podle mě dostatečně kvalitní útočník a falešná devítka není pro Neymara úplně 100% ideální pozice, ale myslím si, že v kombinaci s Salahem a Manem by to mohlo reálně fungovat. Podobné by to bylo v Manchesteru City, kdybych ho také poslal do útoku na pozici falešné devítky, protože ve stylu Guardioli nemůže hrát na pozici ofenzivního záložníka. Na to je příliš individualistický. Případně by zde mohl nastupovat také na levém křídle místo Saného, ale nejsem si jistý, jestli by Neymarovi sedělo křídlo pod Guardiolou, protože on od křídelníků chce, aby drželi šířku hřiště a maximálně roztahovali prostě obranu soupeře a díky tomu získává uprostřed hřiště prostor jak David Silva, tak Kevin De Bruyne, případně letos hraje uprostřed často i Bernardo Silva, takže
ale zase zabrousíme do herního stylu Manchester City někdy jindy. Každopádně Neymarovi by pozice uprostřed hřiště pod Guardiolou neseděla a proto podle mě na pozici falešní devítky by mu to sedělo. Guardiola rád hraje bez klasického útočníka, i když teďka už s Agüerem se to trošku mění. Každopádně myslím si, že by to nemusela být vůbec špatná varianta a návrat k tomu, jakým stylem hrál Messi, tak si myslím, že Neymar by zase nebyl tak daleko a já typologicky je to podobný hráč, takže si myslím, že by dokázal, neříkám, že stejný, ale podobný věci. No ne ani podobný možná, ale prostě byl by tam dobrý. Nicméně u City mám podobný pocit, jaký jsem měl u Liverpoolu, tedy že ho příliš nepotřebují a jeho nákup by byl zbytečný. I když samozřejmě hráč s takovouhle individuální kvalitou není nikdy zbytečný. A v neposlední řadě viděli jsme v Barceloně, že se dokáže přizpůsobit a nemusí se všechno točit kolem něj, jak se to momentálně děje v Paříži. Dejte mi schválně vědět do komentářů, jestli si myslíte, že Neymar by posílil ať už Liverpool nebo City. Jo, jde mi jenom teďka o tyhle dva kluby, jestli si myslíte, že by Neymar byl jako posílení těch klubů, nebo jestli si myslíte, že jsou tam lepší hráči, kteří se tam například hodí víc. Já si třeba myslím, že co se týče City, tak Agüero je prostě v útoku lepší a co se týče ostatních postů, tak si myslím, že Neymara prostě vůbec nepotřebuje. Ale dejte mi vědět do komentářů, co si o tomhle myslíte vy. Paradoxně ani Chelsea nehraje systém, který by Neymarovi vyhovoval. Ani u nich neexistuje post středního ofenzivního záložníka, klasický desítky. Nicméně v tomhle případě si myslím, že by nebyl problém Neymara posunout na pravým křídlo, protože Sarri od křídel nechce, aby se nějakým způsobem zvlášť roztahovali do šířky, jak to dělá Guardiola, ale naopak od nich požaduje, aby se více tlačili do středu hřiště, což by Neymarovi vyhovovalo. V neposlední řadě bych se tady ani nebránil pozici falešné devítky pro Neymara. A v kombinaci s Hazardem a Willianem by to byla možná úplně ta nejlepší varianta, pokud přihlédneme na momentální kádr Chelsea, ve který chybí klasický kvalitní útočník. Co se týče Arsenalu, tam by naopak seděl naprosto dokonale. Emery už s ním pracoval v Paříži a nepochybuju, že by se jim dařilo i v Arsenalu. Na post ofenzivního záložníka by seděl naprosto dokonale, vzhledem k tomu, že za ním by byla dvojice vyloženě defenzivně laděných záložníků, takže by měl dostatek volnosti a extrémním způsobem by se zvedla ofenzivní kvalita hry Arsenalu. Všechny týmy by samozřejmě posílil, ale Arsenal nemá nikoho podobného a myslím si, že takhle rozdílový hráč, který umí jeden na jednoho, by tam mohl být naprosto klíčový a jo, Neymar v Arsenalu, to by byl jiný úlet. Velice podobné by to bylo taky v Tottenhamu, akorát s tím rozdílem, že zde bych ho posunul na levé křídlo, ale vzhledem ke stylu hry Tottenhamu, ve kterém křídla prakticky nemají a o šířku hřiště se starají krajní beci, tak by to byl naprosto ideální tah. Tottenhamu dlouhodobě chyběl hráč, který umí udělat rozdíl v individuálních soubojích. Letos ho našli v Lukasovi, přesto je Neymar samozřejmě na úplně jiný úrovni a právě on by mohl být tím posledním dílkem skládačky, který by Spurs dovedl konečně k vytouženým trofejím. No a jiné by to nebylo ani v posledním týmu Top 6, Evertonu. Ne, jako dělám si prdel, i když tak jako částečně prostě. Ale kritiku United si nechám až do rozebrána a co se týče United, tak bych viděl jeho post na pravém křídle. Podobně jako v Chelsea, taky aby se stahoval do středu hřiště s tím, že v Chelsea je vlevo Hazard, United je to Martial, samozřejmě oba dva by se mohli přesunout doprava a Neymar doleva, ale myslím si, že Neymar na tom pravém křídle s tím, že by se stahoval do středu, by mohl hrát velice dobře. A nevidím v tom problém. Myslím si, že nalevo už toho odehrál dostatek a teď mu víc bude sedět ten post uprostřed hřiště, i když v United by se tam stahoval jakože z pravýho křídla, ale pořád by hrál jako, dejme tomu, falešnou desítku. Nicméně si asi říkáte, že Paříž ho nemá žádný důvod pustit, protože za něj zaplatili hodně peněz a nemají finanční problémy. To je sice pravda, ale dneska už mají hráči takovou sílu, že si přestup dokážou vydupat. Samozřejmě, klub za ně musí zaplatit, ale nikdo v týmu nechce mít nespokojenýho hráče, protože to ničí atmosféru celého klubu. Stačí se podívat například Coutinha, který je jasnou ukázkou toho, že pokud hráč opravdu chce, tak se ten přístup v dnešní době už vydope. Do komentářů napiš, do jakého týmu by se podle tebe Neymar hodil nejvíc a kde by se mu dařilo nejvíc. No a vy, co jste ještě neviděli, tak na mém osobním účtu vyšel vlog, ve kterém jsem vlastně viděl Modriče, vítěze zlatého míče, takže v zápase AS Řím Real Madrid, byl jsem v Římě, takže jsem vlastně letěl do Říma. We'll be right back.
se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ale pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.